Já budu říkat, já jenom odpalím a trochu tam přijdu. Dobře, tak to odpál, tam to půjdeš. Půl minuty, dvě odpálím a utíkám, prý se přesně tak, tak bych to rovnou už odpálit a je to. Už? Tak počkej. Nyní máme tady hlášený požár, takže pomaličky, pomaličky, všetci z učitelka, jde před školku. Tak, první třída. Haló, haló, dobrý den. Dobrý den. Nyní máme tady hlášený požár, takže pomaličky s učitelkama vyjdeme před školku, jo? Kamaráda si chytněte, kamaráda. Za ruku. Kamaráda za ruku. Počkáme na sebe. Hasiču, pojď sem! On neslyší v tom trochu. Tam běž! Hasiču, pojď se ukázat. To je speciální oblek. Ten vůbec nehoří, ale vůbec. O klidě si může sednout do ohně. No. Když se upeče? Podle toho, kolik má tuku. Ale je to v podstatě jenom řádově sekundy. Je to 15 sekund a pryč. Asi či to trošku pouklí, máme to aut, jo? Tak kdo ještě nebyl? Tak ty jdeš.